Během týdne dorazí data HDP za druhý kvartál z České republiky, Kanady, Spojených států a Německa. V Německu budou zveřejněna data z trhu práce. Ten stále nenaznačuje, že by tamní ekonomika byla v problémech. Ve Spojených státech bude zveřejněna spotřebitelská důvěra. Ta se v červenci přiblížila svým rekordním maximum. Začátkem týdne bude v Německu zveřejněn index ekonomické důvěry IFO, který je založen na průzkumu mezi manažery podniků. Od začátku roku však shodně jako ostatní ekonomické indikátory v Německu naznačuje na horšící se kondici v domácí ekonomice. Německá ekonomika se za druhý kvartál dostala do kontrakce -0,1% a prozatím nic nenaznačuje na jeho zlepšení. Index IFO se aktuálně nachází na nejnižších úrovních od konce roku 2014. Nedaří se především průmyslovému sektoru, ostatní sektoru podporuje extrémně nízká nezaměstnanost v zemi. Spotřebitelská důvěra ve Spojených státech v červenci nečekaně vzrostla na 8měsíční maxima. Údaj měří hodnotu objednávek a dodávek na zboží s delší životností jak 3 roky. Především se jedná o stroje, dopravní prostředky, nemovitosti nebo zvířata. Zveřejnění fundamentu může ovlivnit vývoj na dolarových párech nebo akciových indexech. V úterý bude v Německu zveřejněna revize HDP za druhý kvartál. Podle analytiků agentury Bloomberg by se nemělo na aktuální hodnotě nic změnit. Německá ekonomika za druhý kvartál výrazně zpomalila. Revize však nebývají příliš časté a zveřejnění fundamentů nemusí mít příliš velký dopad na vývoj finančních trhů. Spotřebitelská důvěra ve Spojených státech v červenci nečekaně vzrostla na 8měsíční maxima. Aktuálně se nachází na 136 bodech a pouhé 2 body od historických maxim z října roku 2018. Kombinace extrémně nízké nezaměstnanosti a stabilního růstu mezd udržuje silnou poptávku a spotřebitelé tak nesledují příliš velká rizika pro další vývoj ekonomiky. Nejnovější čísla za měsíc srpen budou zveřejněna v úterý. Analytici společnosti Reuters očekávají pokles zpět ke 130 bodům. Státní agentura EIA ve středu zveřejní týdenní zásoby americké ropy. Ty za poslední týdny klesaly kvůli slabší americké produkci. Americké ropě VTI se tak podařilo odrazit od červnových minim lehce nad $50 za barel. Poté dokázala cena ropy růst až nad $57, kde ji však zastavila nestabilní situace na Středním východě. Íránská ropa, na kterou jsou uvalené sankce, pravděpodobně stále nachází nové kupce. Dalším rizikem pro ropu je nejistota z vývoje světové ekonomiky, potažmo růstu poptávky po komoditě. Trh práce v Německu zůstává na velmi silných úrovních s mírou nezaměstnanosti na 30letých minimech. Analytici agentury Reuters odhadují, že zůstane na úrovni 5% již 4. měsíc v řadě. To potvrzuje poměrně solidní kondici v sektoru služeb a stavebnictví. V průmyslovém sektoru je situace o poznání horší především kvůli zpomalující se poptávce a časem by se mohla projevit právě do nezaměstnanosti. Rostoucí nezaměstnanost by dala pomyslné razítko na recesi v domácí ekonomice. Ve čtvrtek bude ve Spojených státech zveřejněna revize HDP za druhý kvartál. To by mělo být upraveno o 0,1 na 2%. I pokud by HDP zůstalo na 2,1%, tak se jedná o nejhorší výsledek od roku 2017. Může za to především velký nárůst za první kvartál, který byl podpořen jednorázovými prvky, jako byl růst zásob a vládních výdajů. Pro americkou ekonomiku by se nemělo jednat o nic nezvratného a indexy i americký dolar by tak měly zůstat po zveřejnění v klidu. Japonský jen dokázal na páru s americkým dolarem od začátku dubna výrazně zpevnit. Nic na tom nemění stagnující inflace mírně pod 1%. Její nejnovější čísla budou zveřejněna v pátek brzy ráno. Japonská centrální banka prozatím do stávající měnové politiky nezasahovala, to by se však mohlo změnit kvůli změně politiky ostatních hlavních centrálních bank. Nízká inflace a zpomalující ekonomika spíše nahrává snížení již záporných úrokových sazeb nebo další vlně kvantitativního uvolňování. Data inflace ve Spojených státech v podobě indexu spotřebitelských cen za měsíc červenec překvapila, když zrychlila na úroveň 2,2%. Zda se po snížení úrokových sazeb bude inflaci dařit zrychlovat, můžeme zjistit již v pátek, kdy bude zveřejněn tzv. PCE index. Ten sleduje americká centrální banka a již 5. měsícem stagnuje na úrovni 1,6%. Jeho zveřejnění může výrazně ovlivnit obchodování na amerických indexech a americkém dolaru. Obchodní týden uzavře zveřejnění dat kanadského HDP za druhý kvartál. V předminulém díle jsme se věnovali hongkongskému dolaru, nyní se pojďme podívat do Číny. Věrko, můžeš nám přiblížit, jak se vyvíjí situace na čínských finančních trzích?
Tak, aby jsem správně vysvětlila současnou situaci na akciovém trhu v Číně, je nutné podívat se zpět na závěr roku 2018, protože v té době se akciovým trhům v Číně nedařilo. Byli jsme svědky 2 poměrně významných velkých výprodejů. Dalo by se tedy říci, že to nejhorší již má akciový trh v Číně za sebou? S největší pravděpodobností ano. Když se podíváme na vývoj situace na čínských akciových trzích v minulém týdnu, jsme svědky vlastně posílení titulů až o 2%, což je nejvíce za poslední 2 měsíce. Přispěla tomu například i opatření čínské centrální banky, a to v konkrétně snížení úrokových sazeb. Tímto čínská centrální banka ulevila podnikatelům a firmám od nákladů, zbytečně vyšších nákladů na úvěry, a to dle mého názoru povede ke zlepšení situace i na akciových trzích. Tolik Věra Kunická o situaci na čínském akciovém trhu, kterou dále pro vás monitorujeme na stránkách bosainfo.cz. Dobrý den, z pohledu technické analýzy se dnes podíváme na vybrané měnové páry, indexy a dluhopisy. Z komodit se zaměříme na kakao. Index amerického dolaru v posledním týdnu posílil a usadil se v blízkosti letošních maxim. Svým posilováním dostal pod tlak hlavní měnové páry, které ve většině případů vůči americkému dolaru oslabují. Na měnovém páru euro-dolar nás bude v dlouhodobém downtrendu zajímat reakce na předchozí rovnovážnou oblast. V případě jejího překonání bychom mohli být svědky změny trendu nebo alespoň tvorby déle trvajícího dna. Demonstrace v Hongkongu neutichají a měnový pár USD-HKD se opět nachází blízko svých dlouhodobých maxim, která jsou s velkou pravděpodobností uměle udržovaná. Po dosažení extrémních hodnot trhu načas odchází nervozita, která se projevuje mimo jiné i poklesem indexu strachu EUVOL. Na indexech S&P 500, Dow Jones nebo na DAXu lze aktuálně sledovat zvýšenou volatilitu. Do trhu proudí zprávy ohledně pokračujícího vyjednávání mezi USA a Čínou, o masivních protestech v Hongkongu a smíšených datech ze Spojených států a z eurozóny. Ze 3 jmenovaných indexů je nejslabší německý akciový index DAX, který od dosažení absolutního maxima ztratil více než 13%. Na aktuálně nejsilnějším indexu S&P 500 by nás mohla zajímat reakce na rezistentní úroveň 2960, která může trh nasměrovat zpátky na spodek konsolidace nebo k all-time high. Desetileté státní dluhopisy Německa a Spojených států amerických zažívají aktuálně silné trendové období. Zatímco německé desetileté státní dluhopisy dosahují stále vyšších maximálních historických hodnot, desetileté státní dluhopisy Spojených států testují předchozí oblast, ze které přišel na konci roku 2016 silný výprodej. Nyní bych se rád zblízka podíval na kakao, které se po silném výprodeji dostalo na zajímavou supportní úroveň. Kakao se aktuálně obchoduje za $2200 za tunu, ale co si o této ceně myslí commercials a velcí spekulanti? Z daily pohledu kakao zareagovalo na zavření skrytého gapu, které je zároveň na silném dlouhodobém supportu. COT index roste z předchozích minimálních hodnot razantním způsobem a commercials začínají komoditu nakupovat. Pro longový setup bychom danou křivku potřebovali vidět na vyšších hodnotách. Velcí spekulanti se očividně nenachází na extrémních hodnotách a mají stejný prostor pro růst jako pro pokles. Při pohledu na 5letý sezónní průměr je evidentní, že v dalším měsíci kakao většinou mírně posiluje, ale následně oslabuje až do konce ledna. Poptávka po kakao klesá a kopíruje pokles ceny samotné komodity. Kromě price action zatím nic nenasvědčuje možnému dlouhodobějšímu růstu kakaa. Tak a to bylo pro dnešek z technické analýzy vše. Podrobnější technickou analýzu naleznete na stránce Bossa Info v sekci videokomentáře. Za celý tým Bossa vám přeji úspěšný obchodní týden.